Dejte mi tu kurdu. Já bodaj, tak tady se jede na nože. Tady se normálně jede na nože. Tu. Pojď samuraj. Jo. Zdarec, dneska si pořádně zabojujeme. Pojďme se na další vaši hru. A dneska je to od Bouncer Games. Můžu vás tak nazvat, kluci. Děláte to dva, což je super. Ve dvou se to lépe táhne, jak se říká. Určitě je to parádní dělat projekt takhle ve více lidech. Prava, vlastně jste tři. Co jsem viděl, tak to bude hra na styl beat 'em up, nebo jak se tomu říká, prostě tomu žánru. Mám na to taky nějaké své vzpomínky. Dá se většinou za to vždycky dá hrát ve dvou lidech, třeba nebo ve čtyřech na jedné klávesnici, vždycky to byla jako sranda. A jsem na to zvědavej, tady píšeš, že je to nějaký remake hry Mighty Final Fight, což bude asi tohlensto. Jinak samozřejmě omlouvám se, posílali jste mi tu hru, tyjo. No, skoro před půl rokem, takže až teď jsem se k tomu dostal, takže za to malá omluva. A teď tam jdem někoho vymlátit. Tady to prestart button, samozřejmě by to chtělo níž, že jo, je to work in progress, mi to jasný. Tak, ten fond je perfektní, to je úplně jak Street Fighter, mi to připomíná. Mighty, Esco, Jump, Special F. Tak, máme tady Codyho, Gaie, Hagara. Tady máme nějaký staty. To je takový... Vypadá to, že Hagar bude nějaký těžkotonážník, tak si dáme tady Hagara. Vypadá to parádně, hudba taky skvělá, dobová. No, tady mu dáme pár zvedáků. A už ho tady přišel někdo pomstit. A sakra, to jsem nechtěl použít. Dobře, tak to byl speciální útok. Jo, takhle, takže my takhle boxujeme. Takhle se točíme. Parádní, tak pojďte. Rozmlátím vám držky. Jo. Jinak tu původní hru teda jsem vůbec teda jako neznám. Já jsem hrál nějaký... Wow. Já jsem hrál nějaký japonský. Mám pocit. A to byla taky dobrá sranda. Tam šlo udělat takový to... Že toho soupeře jakoby zasekneš. Že tady takhle, když do něj vlezeš. Jo, tady to jde taky, no tak to je parádní. A pak ho hodíš. No tak, to je perfektní. To je přesně ono. A mohl ho právě takhle chytnout a hodit třeba na kámoše, který ho skopnul. Sakra, zase jsem to použil. Wow. Jo, tak tohle bylo stylový. Tohle bylo vončo. Tyjo, co to je za typka tady z bambulí? Elgado. No tak ten je hodně, Elgado je hodně zákeřnej. A toho bacha, A hele, tady je i ta zbraň, no tak jako. Jsou tady i předměty, tak já už nevím, co bych tomu dál řekl, tyjo. Prostě naprosto perfekt, je tam všechno, co tam má být. Trošku bojuju s tím ovládáním, protože už na to nejsem zvyklý, ale vím, že to je standardní, že se to vždycky nějak takhle ovládalo. Ale ne, já to chci tu zbraň. Jo. Pobodám tě. Pár bodných ran. Ještě nikoho. No jo, někoho to zabilo. Pár bodných ran. A kde je tohle? Ale... Teď je čas na... Jo. Konečně jsem to použil poprvé dobře. Sakra, to je jak nějaký nosorožec, nebo nějaký beran, prostě hlavou. Kolik mám životu ještě? Toto. Samuraj. Tak pojď samuraj. Oh shit. Oh. No ty katany, tyjo. Tomuhle říkáš fair souboj. Tak, tu máš. Ale hoši, vy nevíte, že já mám ultinu nabitou. Pojď samuraj. Jo. Ha, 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 ha. On jak má ty oči tam.
teď vypadá jak nějaká ryba prostě. Ale parádní. Ne, jako vypadá to fakt moc pěkně, tady se najíme. Jako tady nemám, co bych nějak jako vytknul, prostě... Tohle je prostě profi úplně. Thank you for playing. Až mě to mrzí, že je to konec. Zkusíme tady Gaje. A tak je to tady trošku jiný ještě, stage 2. Tady teda nejde teď slyšet hudba vůbec. Dobrá lutina. Tak jak se dá tou pěstičkou, tyjo. Tady jsou naši oblíbenci. Dejte mi tu kudlu. Já bodaj, tak tady se jede na nože. Tady se normálně jede na nože. Tady máš. Jo, haha. To jsou zákeřňáci, tyjo. To jsou nějací. A jo, on tu kudlu po mě hodil. Tak pojď, budeš pobodán. Jako já nevím, já jsem nějaký, trošku si připadám blbě, oni tady jenom seděli prostě v klídečku a já jsem přišel a všechny se mi tady začal bodat, jako tak nevím, jestli nejsem já ten padouch. Tak tohle je extrémně dobře použitá ultina. Hele, meč, tyjo, já chci ten meč. Tak, dobrý, a to jsi neměl dělat, kámo, protože já si teď vezmu meč. A je můj. Tu máš. To je paraní, že i ten bosák se dá takhle vzít prostě. No tak s tím mečem, to je něco, tyjo. Tak zkusíme toho posledního, kdo nám tady chyběl. Cody, nebo Cody. A Cody bere díku a bodá o 106. Andorého. Ale ten tady jenom kouká, nic nedělá. Jo, to vypadá nějakýho bosáka, tak pojď. Thrasher. Tak pojď, Thrashere. No, dobrý. A co řekneš na tohle? Ty, on si s tím poradil normálně. Tak, teď jsme Thrashera zahnali do kouta. A je po něm. Není. Až teď? Thrasher to má za sebou. Jo, ono se to vyplo. Aha. Já jsem tu hudbu měl vypl, proto to tam nejelo. Jasný. To je škoda. Ale tak aspoň jsme slyšeli taky ty zvuky toho boxu. No co bych k tomu řekl? Prostě potěšilo mě to, úplně jsem se vrátil zase do dětství, když jsem to hrál tady tyhle hry občas. A... Ten originál ani jako vlastně neznám a je fakt, že ten remake je jakoby posunutý dál, zase mi přijde, jako myslím si, že to je fajn remake. Já tam vlastně nemám co vytknout, je to fakt jako super. Jediný co to tak, že jsem neslyšel úplně ty zvuky toho boxování a tak, ale to se tam dá určitě nastavit a já jsem si tam pak omylem vypnul tu hudbu, ale ono by to jelo. A ještě tam bylo jenom na začátku, jak je ten press start, že to máte přes to logo, dal bych to níž. A jinak, jako já tam absolutně nemám, co bych tomu nějak vytýkal, prostě máte to pěkný po všech stránkách. A i herně, prostě graficky, jako tohle je prostě naprosto profesionální práce, takže děkuji za poslání. A ještě jednou se omlouvám, že to je, že jsem se k tomu dostal za půl roku. Doufám, že na tom dál děláte, že jste to dotáhli do konce. A jo, jen tak dál, ať se vám daří. Je to super. Pak perfekt. Takže ještě jednou díky moc, mějte se moc hezky a čus.